Dobrý večer, hlásí se Estádio Municipal Nuevo Los Cármenes z andaluské Granady. Přijměte pozvání na nefalšovanou fotbalovou koridu té nejvyšší třídy. Torres, místo něj se objevuje Jesus Navas s 22. Tady vidíte ta jména Casillas, Piqué, Iniesta, Villa, Xavi, Capdevila, Alonso, Ramos, Busquets, Arbeloa a Jesus Navas. Rozestavení pravděpodobně 4-3-3. Česká republika, Petr Čech, Kadlec, Zubník, Sivok, Rezek, Rosický, Pudil, Pospěch, Plašil, Baroš, Hipšman, tak zní jednotlivá jména na lavice, Kušní, Rajno, Necit, Polák, Hloušek, samozřejmě Laštůvka a Morávek, ne Hloušek. Na tribunu tedy museli Vaclík, Václav Kadlec, Lafata a Kozár. Na kapitán Tomáš Rosický, jeho kolega, co se týče této funkce, Iker Casillas. Petr Čech i Iker Casillas se oba narodili 20. května, to znamená, oba jsou ve znamení býka, ale kdo tu dnes bude za býky a toreadory, to se ještě musíme nechat překvapit, i když to rozložení sil je v celku jasné. Iker Casillas a Petr Čech se potkávají teprve po druhé ve své kariéře, poprvé to bylo před 10 lety na půdě Ligy mistrů, ale pojďme do kvalifikace. Také. Navas, rozběhl se mu Arbeloa, naši podle slov Michala Bílka by měli zkusit vytvořit neprostupný, pohyblivý a přitom maximální možnou měrou zhuštěný blok, v něm běhat, napadat v případě možnosti hráče s balónem, jak se o to před chvílí pokoušel Tomáš Rosický a Jaroslav Plašil. Vidíte, jak nás Španělé zatlačili stejně hluboko před tou bránou a tady si vytvořili první gólovku. Myslím, že to byl Andrés Iniesta, ještě poslal svou ostrou navštívenku Petru Čechovi Xabi Alonso, takže hned na konci druhé minuty nás Španělé takhle rozebrali. Naštěstí pro českou reprezentaci i Petra Čecha ta střela mířila přesně do prostřed brány, ale bylo... Chtějí udělat radost divákům. A zase velmi ostrý center, který trefil hlavou levý bek Juan Capdevila. Jeden z dvojice hráčů, kteří nejsou v základní sestavě ani z Realu, ani z Barcelony, takže tři velmi výrazné náznaky šancí je ve španělském podání. Krát dovedl Real Madrid k triumfu v Lize mistrů, k tomu titul mistra světa. Najděte podobného trenéra na země kouli. Iniesta. Výborná přihrávka, kterou ale skvěle přečetl a pohotově se sesunul na zem Petrče. Hřiště Iniesta. Xabi Alonso vpravo volný Arbeloa. Michal Kadlec k němu nepřistoupil na těsno a to byla obrovská šance, ve které se ocitl mezi našimi stopery zcela zapomenutý a osamocený David Villa. Petr Čech říkal, pokud chceme ve Španělsku uspět, musíme mít také pořádnou porci štěstí a to teď zafungovalo dokonale. Podívejte se na tu Villovu pohotovost. Petr Čech se vytasil s bravurním reflexem a zase měl to štěstí, že ten míč ho v podstatě zkoušel se střelit na své muže, které vedl na klubové úrovni, to je případ Jana Reska, Dana Pudila, Tomáše Sivoka, Michala Kadlece nebo Zdeňka Pospěcha. Jaroslav Plašil. Ale vidíme 1-0, neuvěřitelná záležitost. Nádherně se opřel z velké vzdálenosti do míče. Bývalý hráč Osasuny Pamplona. Jaroslav Plašil a přivodil šok nabitému stadionu Nuevo Los Cármenes s výjimkou 800 českých fanoušků, kteří sem přicestovali nejrůznějšími způsoby. Tak se na to podívejte, jak se dá vyzrát na španělské mistry světa, alespoň dílčím způsobem, ale to byl nádherný fotbalový moment, vykuchejme si ho ještě jednou. No. Zajímavým způsobem česká reprezentace rozdala karty v průběhu prvního poločasu. Není to žádný bombardák, který by vyráběl goly jako na běžícím páse. O to si to víc může vychutnat. Tomáš Sivok, za ním Zdeněk Pospěcha. My jsme vezli další gólovou šanci těsně před Ikera Casillase. Tak se na to podívejte. Xabi Alonso. Capdevila.
Zase Sergio Busquets na vás. Tam se uvolnil prostor pro Arbelou. Už tam pospíchá Daniel Pudil. David Villa, výborně! Petrček, zase skvělá reakce. Bránce, který bude od léta hrát v Mohuči. Tady ještě jednou. Villa není žádný obr, přesto si dokázal najít to ideální místečko a přehlavičkoval Romana Hubníka. Iniesta. Busquets. Xavi. Iniesta. Piqué. Capdevila. A zase tam stihl včas doputovat Petr Čech a boxovat do balónu Xabi Alonso. Michal Bílek stojí ve svém trenérském výběhu s rukama v kapsách kabátu. Řekl bych, že si to vychutnává, tyhle ty vzácné vteřinky a minuty našeho vedení. A rád by svým gestem pomohl svým svěřencům, aby přečkali i závěrečný nápor prvního poločasu ze španělské dílny. Teď zase pokoušel štěstí David Villa, pravého beka, stále ještě ve službách týmu FC Kodáň, když už jsem hovořil o tom, že má přichystanou změnu angažmá od příští sezony. V pohotovosti je nejenom Petr Čech, ale kompletní česká jedenáctka. Xavi. Petr Čech se stačil položit do toho balónu. Na vás. Tentokrát se míč odrazil od pravačky Tomáše Sivoka. Petr Čech tam neohroženě vlétl do té mlínice, aby ten míč dostal z hlavy Sergia Ramose. Bosque stahuje hru na tři beky, obětoval levého obránce a do hry jde už avizovaný Santiago Cazorla. Ale tehle ten roh má pochopitelně na starosti Xavi Hernández. A hned v akci Cazorla pozdravil Petra Čecha. Ten míč nemohl nadělat žádné vrásky Petru Čechovi. Rozeběhla se poslední třetina našeho dnešního utkání. Naši stále drží nesmírně cenné vedení v Granadě na Estadio Municipal Nuevo Los Carmenes. Xavi trefil jenom dobře postavenou českou zeď. No, tam se ocitl v čisté gólovce osamocený a plachtící Sergio Ramos, ale nestačil už vměstnat svou hlavičku do české brány. Tam to vypadalo na ruku Milana Baroše v té zdi a takhle tam plachtil vzduchem Sergio Ramos. Na vás Sergio Ramos, Busquets, vzadu jenom Piqué, Xavi. Arbeloa se přesunul na levý okraj obrany, kde hrává, pokud ho používá, José Mourinho v Reálu. Iniesta. Villa. Šikovně se otočil s balónem. V tomhletom je nesmírně nebezpečný až. Ale scházela mu přesnost. Výborný ve vzduchu. Busquets. Španělé dostali výhodu po faulu Milana Baroše. Iniesta. Veze jejich útok. Fernando Torres. Ale už to všechno zpomalil, zkomplikoval. Tím nám výrazně pomohl Iniesta. No! To byla hodně nebezpečná rána, scházeli decimetry. Ale mám pocit, že přeci jenom trajektorii letu, pokud by ten míč směřoval do brány, měl Petr Čech pod kontrolou. Dalšího rohového kopu ve španělský prospěch. S jeho rozehráním se zdálo, že bude Xavi Hernández pospíchat, ale nakonec si to rozmyslel, gestem odehnal. Jesuse Navase, Piqué a
Petr Čech měl maličký problém, protože nevěděl přesně, kam se ten míč snáší. V té závěrečné fázi to raději pojistil. 7. minuta, stále si říčkáme nečekaný a nadějný výsledek 1-0 zásluhou dokonalé trefy Jaroslava Plašila. Busquets, Iniesta, Navas. No, to byla nečekaná ukrytá střela za Michalem Kadlecem, ji vyzkoušel Jesus Navas. Naštěstí si hlídal Petr Čech prostor u své levé tyče. Iniesta je všude. Sergio Ramos, Villa. Dobře na něj vystartoval Hubník. Zase Iniesta. Villa. Položil si Hubníka, bohužel srovnává na 1-1. Dokonale to zvládl. Dává 45. gól a posouvá se osamocený do čela historické tabulky střelců. V době, kdy už jsme si možná vnitřně začali pohrávat velmi vážně s myšlenkou, že bychom mohli udržet v Granadě čisté konto a odvést si odsud 3 body, tak Španělé udeřili a všechno si to sám zařídil po dobré přihrávce Iniesty David Villa, položil Hubníka, pak už tam pozdě přispěchal Tomáš Sivok, tohle tom je naprosto dokonalý David Villa. Sice se zdálo, že hlavou v podstatě skloněnou nemá dokonalý přehled a ještě jsme měli takovouhle smůlu, ten míč procedil Villa mezi nohama padajícího Sivoka, to je obrovská škoda. Ale kdo by to byl býval, tušil, že budeme v 69. minutě držet v Granadě remízu 1-1. Casorla. Sergio Ramos. Casorla nabízí vyniknutí Busquetsovi. Ten velmi zřídka, kdy ohrožuje soupeřovi brány. Pokutový kop, bohužel špatná zpráva pro české fotbalové fanoušky. Jan Rezek je asi zřejmě tím provinilcem, počkejme na opakovaný záběr. Tam zabalil balón Iniesta a takovýhle zákrok si nemůže hráč uvnitř pokutového území dovolit. Velká škoda. Tak na konci 72. minuty to rázem může být všechno opačně. A míč si postavil zase David Villa. Petr Čech se natahoval po tom balonu, scházeli mu možná milimetry, aby ho vytěsnil, ale David Villa kopl do toho balónu s velkou a dostatečnou razancí a Španělé otáčejí výsledek. Petr Čech do těchto chvíl rozhodně naším nejlepším hráčem v tomto utkání, nemůžeme mu vyčíst vůbec nic, ale přesto během posledních možná 150 vteřin dvakrát ukasoval a teď hodilo jenom strašně málo, na ten míči sáhl od to, aby zneškodil Villovi penaltu. Tak Villa ještě zvýraznil své vedení v té historické španělské tabulce střelců, která nás ale nemusí vůbec zajímat. Marchena a Pepe Reina to dostatečně oslavili a dali najevo, že pro Španěli dnešní zápas rozhodně není snadným soustem. Ten největší balvan z jejich psychiky už je odvalený pryč. Xavi. Ano, už se můžou věnovat podobným kratochvílím. Fernando Torres, stíhaný Tomášem Sivokem. Villa ho hledal nadmíru elegantním způsobem. Španělé se pevně posadili na koně a jsou králi fotbalové koridy už i co se týče výsledků dnes večer v Granadě. Hrát Santi Casorla.
Villa. Určitě hlavní star dnešního večera. Španělskou optikou pohledu. Španělé dostali výhodu, jak pak s ní naloží Andres Iniesta. Torres, výborný Čech, který ho má určitě za ty dva měsíce už dokonale přečteného ze společných tréninků v Chelsea. Výborně a se štěstí Milan Baroš, ještě by to chtělo podpořit šikovnou přihrávkou na Adama Hlouška, to se bohužel nepovedlo. No, ale teď to bylo zase výborné od Milana Baroše při napadání, to vypadalo na faul na Tomáše Necida. Nevím, proč nezapískal Viktor Kasaj. Sivo. Ale naši si nepohlídali ten nákop do offsideu a maďarský arbitr už nepřipustil další dramatickou zápletku. Španělé potvrdili roli favorita. Naším to maximální možnou měrou stížili, hlavně zásluhou tohoto muže, kterého jste sledovali, Petra Čecha, a také samozřejmě skvělé výstavní trefy Jaroslava Pašila. Nakonec to dopadlo přesně podle očekávání, co se týče tříborového zisku. Už ne tolik z hlediska výsledku, tady si povídají spoluhráči z Chelsea. Usmívá se samozřejmě Fernando Torres, teď už i trošku Petr Čech. Naši se v žádném případě nemusí stydět za to, co tady v Granadě proti nejlepšímu současnému mužstvu planety předvedli. Nicméně žádný bod nemají a musí nutně v úterý vyválčit 3 proti nejslabšímu týmu naší skupiny Lichtenštejnsku a pokud možno nastřílet co největší počet gólů. Nakonec jsou určitě spokojení i všichni fanoušci v Granadě a po celém Španělsku. Tak po 10 letech si Iker Casillas a Petr Čech zase mění dresy. Casillas je o rok starší, hovořil jsem o tom, že se narodili ve stejný den 20. května a tady obr Llorente gratuluje hlavnímu hrdinovi ve španělských řadách Davidu Villovi. Tady odcházejí brankáři, o kterých se už léta tvrdí, že patří k absolutní světové špičce, co se týče tohoto fotbalového řemesla. Michal Kadlec zdraví diváky, pro všechny české fotbalisty to byl určitě mimořádný a nevšední zážitek. Doufám, že si to užili i čeští fanoušci, kteří tady byli až na ten výsledek. Z Granady je to v tuto chvíli už úplně všechno, co jsme vám chtěli a mohli nabídnout, ale Studio Fotbal ještě nekončí. Tohle to je Tomáš Hipšman. Mějte se hezky a zase příště u fotbalu naslyšenou.